Tak ahoj, a já vás zdravím u dalšího unboxingu. Opět od Melisky. Melisko, dostaneš na zadek. Zas mi přišel balíček. Já to asi vás blbě. A jsem přišla k mamce, ono máš tady překvapení. Nejsem namalovaná, prosím vás, jo. Takže jsem to jako už rozbalila, ale jdu s váma to, jenom jsem to rozbalila, jo. Zase plameňáci, jo. Tak se jdeme teda podívat, co to tady je. Tak. Dopis už jsem četla, takže se rozdělím, co jsou ňaninka pro kočičky, tak to jsou i pro moji micinku, i pro mamky kočičky. A Dášenka tady má míček, já už jsem ji ho hodila, on svítí, hele. On svítí. A ona už si s ním hrála, ale já jsem ji musela vzít, aby ho nerozkousala, než jakoby to natočím. Dáši! Dášenko, hele! Hele! To víš, už po něm jde. Už ho má pusu a už se ho nese pryč. Takže tady jsou ňaninka pro kočičky. Ještě jo. O, to jsou nějaký různý druhy. Tak, ještě jo. Co budou mít ty kočky teda? Ty bláho, vyskaz, to víš. To víš. No ještě Melisko, ty jsi blázen. Ty blázen, ještě tady je. Tyhle to je pro kočky hustý, teda hustý. Tak, to je asi všechno. Je, to mi to vypadá. Tak hustý jako jahodový Rafaelo. Malinový, to neznám. Babička je tady zvědavá, kouká se mnou. To neznám. Tak to. Dobrý věk. Takže tohle je pro kočičky, jo. Tak. Tohle je určitě pro Evičku. Salámky. Mňam, mňam, mňam. To je Dášence. Jo. Ty jsi tak hodná. Tohle je oříšky. Mňam. Med a sůl miluju. Ty to víš, veď. To je pro Evičku. To nesmí vidět ani Ondrášek, nevím to smět. Tak. Hele, tady máš ty. Pro maminku. Mozartovy koule. Tak takhle, pojď říct do kamery. Děkuji, děkuji, děkuji. Tady mám ještě jedny oříšky. Melisko, ty až přijedeš, staneš na perdel. Mám tohle jaký pro Evičku. Salámky. Ona, ta holka moje ví, co miluju, viď? Tohle taky. Mňam, mňam. Akor ty německý ty jsou. Mňam, mňam. Já zase budu tu lustá. Ondra. Ondí, jo. K tomu předám. Děkujeme. Tak, taky on díkele. Co to je? Brousek bonbons. Nějaký kolový bonbony. Tak, klobáska. Tak, a teď tady máme sprcháč mango. Je, ten voní, čuchně. Tak tenhle je hustý. Oh, to je nějaký jogurt a fruit. No jo, moje značka. Od Lind, ty bláho, jsou by drahý, ty jsi blázínek. Oříčkový krém. Hele, ještě čičiny. Jsou Vánoce. Tak, co je tohle? Rival. Dva v jednom. Co to je? Jsou asi stíny, viď? Počkej, to se asi dá. Doufám, že to nezlomí. To máš přesto, ne?
O, to je dobrá barva. Taky moje, ty melisko. Ty mě máš načtenou, nakoukanou. Super. Krásná krabička. Tady mám jako mimochodem ještě hodně, hodně těch Rafael. Já jsem si teď nalakovala, nechci, a teď jsem si to rozbila. To je dobrý, vej, to malinový. Já to tak potřebuju, to sladký, ne? To tlustá jako práce. Chceš ještě babičku? Ne, to neubyde. Hala. To je? Mejdlo není to mejdlo. Ale se stíny nebo tvářenka, nevím. Já ti pak zavolám. Tak a ještě mám žinku. Ježiš, ty jo, tam toho je. O, jako ty melisko. My budeme se pozvat na návštěvu. To je voňavké. Je laky, je to tenhle ústej. No, tenhle to je krásný. Je neonový. Úžasný. A co je tohle? Já nevím, co to je. Si tě musím potom zavolat. Nějaká asi voňavka taky, viď? Ty jo, já mám laku teď. Rival mi to ani neznám. Pěkně to voní. Děkuju, Melisko. Co já tě... No musíš přijet do Písku, nedá se nic dělat. Babička nám něco uvaří dobrého. Lejď, babi. A já budu pak marodit, tak bys mohla přijet. To je nápad. No. Takže já ti moc krát, tisíckrát, milionkrát děkuju. Udělal jsi mi strašnou radost. Teď se mi to v tomhle období hodí. A že té radosti moc není. Moc krát ti děkuju, zavolám ti. A domluvíme se potom. A vy, kdo mě sledujete, tak vím, zase to lajdám. Ale ono to bude dobrý všecko. Tak jo, tak se držte, mějte se všichni krásně. Melisko, jsi zlato. Krutnou radost a jdeme dát kočička Mňaňu. Ondráškovi předám, babičce jsem předala a všechno to sežeru. Tak jo. Tak pa.